Thank you.
gekker mee naar hier. Dit is stil, hè? Děláš je u lidu. Krázil, nevadí nic, nebo já přijdu, nasadím tě zpátky na rukavice. Udři si ten loket od tělo.
Nebo jsou nejlepší a můžeš ho pohladit. Tady pobřiši, tady ho pohladit. Nedělá nic. Vyfojte se. Je to sameček, je trošku menší, samice větší, vír velký. Kolik máš, no? No, tak do dvou kil ten. No, samice má 50. Ale ta je moc divoká, tu jsem si nedovolil dětem. Tenhle ten 12-letý a i do Jánských lázní tam jsou ty postižený obrnou a ty omuchlují a nikdy nikomu nic neudělá. Proto si to jako dovolím. Má opeřený, protože on loví v noci a v noci je větší mráz zimě, tak aby mu nepromrzli, tak má sovy mají opeřený stojáky a tenhle ten prst může dávat dopředu i dozadu, jo? Dva proti dvouma nebo to. To je něco jiného než u denních dravců. No a myslím si, že podle toho vznikly pohádky, jenom on má asi 12 hlasů. Mňoukání, štikání, hukání, hejkání jako hejkal. A to a tak si myslím, že dřív lidi ty hejkalové, ty pohádky, že si, a to dělá vejr. A nevěděli to, tak vznikly pohádky. Je to král noci. Veme i srnče, i lišku. I malýho psa. Takový velký. Velký, na boření. Malý psi berou na sídlišti v Mostě, na boření. Kopec Bořeň. U Mostu tam je velký hnízdiště. A spousta ornitologové nacházíme tam spoustu psích a kočičích kostí pod hnízdem. A oni v noci jdou lidi venčit, pustí malýho čivavu nebo to. A není, tak si myslím, že se zaběhla. A oni to kradou vejři v noci. Mají mladý, potřebují maso. Tak lítají až k městu. Jaké máš tu volbu? To je jedno. Už. To je zůru na hlasy. Že? Vidí na velkou dálku vidí, ale na blízku nevidí. Jen krátko zrátku, když je mladý a krmíte ho, hodně vám voštípe, přešípne tušku. Takže když je malý, mládě, tak dětem se zakázal holčině, aby tam dávala, protože může procvaknout. Drápy má hodně ostrý a tady má takový břity, že rozřízne. A jestli pak víte, co vejr, tenhle ten král noci, co má nejradši jako pochoutku, co nejradši loví. A je to hodně výživný, jedli to dřív i lidi, hodně výživný, hodně tuku a dlouho to spaluje, dlouho je hodně energetický. Co to může být v noci? Ježek, hrozně má rád ježky a pod hnízdama je spousta ještích těch vybraných, jo, ježků. Má rád ježky. Tlustý ježky. Můžeš ho hladit na prsou jezika. Na hrudi. Neudělá nic. No, jmenuje se Kuba. Většinou vejrové se jmenují Kuby. Tak kdo je další? Je krásný. Ano, ano. Jo, tady už. Okay. Jsem zde reagovat na poslouky a pohody Sovoda a nesplet vlastně pořadí překážek, které jsou určeny v tom parkouru. Taky se nám někde zase. Tady vidíte, jak mizí pohoštění pořadatelů. Makrela, pečená kýta, pití, kávička. Jo.
Všechny jenom.